Jesse. Jesse. Good girl. Good girl. Samora. Olga. Co má Jesse? Tak byl to. Govorí. A neukázala jsi mi. Pojď ke mně, ukáž mi ho, ne? Já. A tady to jsou všechno tvoje? Jo. Ježišmarja, tady má Patríček, jo? Ještě tamhle. To bomba. Dej mi laby. Jo, tady to máme. To bomba, dědo. Dědo. A ty se chtěl hlavit, že jo? To je asi pro tebe. Já potom si rozbavila kapitán.